Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tohleto video už plánuju docela dost dlouho, že jsem ho chtěla natočit. Konečně jsem se k tomu dostala a tohle video teda bude hlavně o věcech, o prostředcích a různých jiných pomocnicích, které používáme v domácnosti. Připravím vás dopředu, všecko, co budu ukazovat, tak je opravdu od kluku z drogerie SD, takže vy z vás, které máte nějakým způsobem problém s touhle firmou nebo s nějakou jako propagací či informacemi právě s produktama, které jsou od těhleté firmy, která je pro mě teda skvělá a mám je velice ráda, tak to rovnou vypněte nebo přeskočte, anebo to prostě překousněte. A nebo to vemte tak, že vám dávám tipy na věci, které už máme hodně dlouho zkoušený, které kupujeme pravidelně a který tady s náma prostě fungují dnes a denně. Samozřejmě vy někteří víte, že já vlastně s klukama mám spolupráci, že mám od nich určitou jako částku, za kterou se můžu věci koupit, ale ať už objednáváme kdykoliv, tak po každý tu částku mnohonásobně překročím, protože nejenom, že objednávám třeba pro sebe, ale bereme věci i nějaký babice, tetě, něco třeba i kamarádkám a podobně, takže opravdu beru vždycky velký balík, který mi dovážejí a tak. Takže těch věcí je spoustu, ale kupuju to ne, protože tam mám nějakou výhodu, ale protože vím, že ty věci jsou skvělý. Hlavně v tu chvíli, kdy my jsme se teďka stěhovali, tak spoustu věcí jsme zkoušeli na čištění všeho možného. A dokážu teda říct, jestli to k něčemu je nebo není. Takže opravdu, co vám tady dneska budu ukazovat, tak jsou už prověřený, osvědčený věci, které máme rádi, které používáme, které kupujeme pravidelně a které prostě jsou to nejlepší, co jsme si mohli koupit. Protože věřte nebo ne, mám tady teďka obrovskou zásobu těch věcí na různý mytí, čištění a podobně, takže vím, o čem mluvím. První věc, kterou bych začala, jsou houbičky na mytí. A samozřejmě pro někoho naprostý pakatel, protože prostě houbička, tak koupím prostě houbičky a je to. Ale já jsem si opravdu oblíbila některé ty houbičky, co tady vám ukážu. Protože mám pocit, že prostě jsou skvělý, co se týče toho tvaru, nadržení, na mytí a celkově. První ty houbičky jsou tyhle, který mají právě takový tenhle ten slzičkový tvar. Já tady mám úplně nový balení, ale mám tam i rozbalený, nebojte se. S tím, že opravdu už je používáme nějakou dobu. Ty houbičky jsou super měkký, ale zároveň vydržejí. Nejsou to taky ty houbičky, které se nám začnou drolit po pár umytích. A kupujeme pravidelně, tohle to už je nějaký XT balení. A nevím vždycky, kolik jich tam je. Vždycky tam byl i nějaký jako jiný počet. Tentokrát mám tohleto balení, je mi to ale úplně jedno. Ty houbičky jsou super. Další houbičky, ze kterých jsem ale totálně nadšená a který úplně jako momentálně nejvíc vedou, jsou tyhle ty kytičky. A někdo řeknete, že je naprostá blbost, ale těmhle těm kytičkám přišel zároveň i takovej držák, je to prostě taká ta přícucka do toho dřezu, kdy vlastně nemusíte tu houbičku mít nikde položenou, nikde se nemusí mokrá válet a vlastně nasenujete si to na ten držák v tom umyvadle. Takhle to kouká z toho, je to prostě geniální věc, já to nechtěla oddělávat z toho dřezu. Ty houbičky jsou superový, výborně se s nima meje, hezky se na ně kouká a mně se na tom opravdu nejvíc líbí i to, že prostě tu houbičku vezmu, zadělám do toho držáku a odcházím. Nemusím řešit nějakou jako mističku na to, nebo jestli to je suchý, jestli to je mokrý, kam to položím, nepoložím, prostě to na to takhle jako zavěsím, zadělám a drží to. Takže z tohohle hlediska je to naprosto výborný. Jsou tady různý jako barvy těch houbiček, tady je takováhle červeno-modrá, zeleno-žlutá a žluto-zelená. Prostě super. Hezky to vypadá a ještě to je skvělý. Houbičku, kterou tady rozhodně musím zmínit, je nanohoubička. A nanotechnologie teďka frčí ve velkém, protože lidi zjišťují, že prostě tyhle ty věci jsou dobrý, že fungují a ať už je to nějaký jako taky ty nano ošetření nábytku a vaší domácnosti, nebo jsou to právě tyhle ty nanohoubičky. Pro tuhle nanohoubičku, aby fungovala, nepotřebujete nic jiného než vodu. Opravdu musím říct, že už ji mám xkrát vyzkoušenou, ať už to bylo čištění nějakých bot nebo nábytku po tom, co jsme se třeba snažili tady dát dokupy kuchyň, kterou jsme stejně jako vzdali, ale z jiných důvodů. Tak opravdu ta houbička je neuvěřitelná a ona se tak jako různě seškrabotí, tím jak se jako tím něco meje, tak se to tak jako bošudlá. Vy ale když tu houbičku znova jako properete tou vodou, tak zase jako se navrátí ten její vzhled a barva.
Samozřejmě tím, jak něco tím mejete, tak vlastně jakoby se ztrácí část té houbičky. Nevím, čím to jako je, jak je to udělaný, ale je to tak. Ale tohle to je fakt geniální věc na mytí čehokoliv a říkám, nepotřebujete k tomu nic jiného než tu houbičku a vodu a funguje to výborně. Jako další věc, kterou z drogerie zde vždycky objednáváme, jsou odpadkový pytle. My vlastně nemáme jako klasický odpadkový koš, používáme prostě jenom ty pytle, do kterých to házíme a pak prostě to vynášíme pravidelně. S tím, že tyhle ty pytle jsou ještě jako ozvlášněný tím, že vonějí. Červený jsou jahodový, tyhle ty fialový jsou levandulový. Samozřejmě pro někoho naprosto jako nesmysl, proč by měly jako vonět. Ale já si myslím, že to je fajn v tu chvíli, kdy tam máte opravdu něco smradlavého, co jste tam jako vyhodili a nechcete, aby to bylo cítit, tak zrovna tato vůně je výborná v tom, že vám to jakoby svým způsobem přebije nebo pohltí. Takže ten koš tak nesmrdí jako klasicky, prostě když tam něco hodíte a máte odpičejný odpaďák. Fakt nádherně to voní, já teda mám úplně nejradši ty jahodový, ale i tyhle ty fialový jsou super, jsou to teda 60 litrovky, jich tam 18. A to je věc, kterou bereme vždycky v každém balíku, který objednáváme. Když už jsme u těch čistících věcí a houbiček, tak věc, která k tomu rozhodně patří, růžová pasta. Tohle to je růžový zázrak v kelímku, kdy tato pasta dokáže opravdu vyčistit, na co si vzpomenete. Je to výborná věc, ať už právě třeba na nějaké jako zvelebování a znovu vyčištění bot nebo právě nějakého nábytku. Čehokoliv si vzpomenete, nebo nějakých spotřebičů, ta růžová pasta je na to naprosto geniální, výborně to čistí, můžete to třeba i spojit s nějakým jiným prostě prostředkem na čištění, aby to byla jako o to větší síla, ale jako jinak ta pasta sama o sobě je výborná a vyčistí cokoliv si vzpomenete, protože to prostě umí a vím, že spousta lidí ji chválí, protože růžová pasta je prostě zázrak. Tady ta pěna, která se jmenuje Whoops, je teda od Xanto. A když se koupnete, tak jsou tam na ní nakreslený kočka a pes. Tohle je právě určený pro ty z vás, co máte doma mazlíčky. A nejste schopni taky odolat tomu, že se válí prostě po gauči nebo po sedačce nebo tak. A tahle ta věc právě výborná v tu chvíli, kdy potřebujete se zbavit toho zápachu toho zvířete, protože přece jenom je to cítit po nějaký době, samozřejmě i když máte pocit, že ne, tak z té sedačky to cítit podle mě je. Takže je super za nějakou dobu tu sedačku právě nechat vyčistit a pokud nechcete nějaký extra special drahý čištění, tak tato pěna je naprosto skvělá, že to na to nastříkáte a svým způsobem jakoby vyperete, umyjete tu sedačku, která do hloubky právě získá jako nějakým způsobem tu činnost tím mytím, takže je to úplně geniální věc. My už jsme s tím sedačku čistili. Takže zase je to jako pěna, která tím funguje, kterou pak utřete nebo můžete jít klidně i vyluxovat, pokud máte takový ten speciální lux na tady ty věci a máte sedačku tak jako nově vypranou, ovoněnou, vyčištěnou. Pokud máte rádi takový ty čistící věci proti bakteriím a takový ty univerzální záležitosti, kdy prostě ostříkáte nějakou plochu a vyčistíte to tím a máte pocit, že prostě je to proti bakteriím, nečistotám a tady těm věcem, tak si myslím, že naprosto geniální tenhle ten Astonish. Ten Astonish je právě jakoby antibakteriální, to znamená, že třeba je dobrý ho mít v kuchyni a když dovaříte nějaký věci, prostě nastříkat ten Astonish právě třeba na linku nebo na něco jiného. A vyčistit to místo právě tím Astonishem. Stačí to třeba vzít utěrkou hadrovou nebo papírovou, utřít to a nemusíte už řešit nic jiného, nemusíte to omejvat nic, můžete na tom už fungovat zase jako dál, ale je to taková fajn věc, kdy máte pocit, že to dané místo nebo tu pracovní plochu jste si jako vyčistili, vytřeli a zbavili jste nějakých nečistot, které třeba nejsou vidět, ale jsou tam. Přesouváme se k naprosto skvělý věci a to je Sidolux. Sidolux není jenom klasický, ten Sidolux voněvej a na podlahy a tak, co znáte, ale já tady mám ještě dvě věci, které taky používáme. První je tenhle ten Sidolux, který je proti prachu, je na dřevo, na plast, na sklo, na co si vzpomenete, je to taky univerzální taky čistič nebo zbavovač prostě prachu a nečistot, takže pokud potřebujete něco takového na dřevo, na stůl, prostě na poličky, tak tenhle ten Sidolux je naprosto výborný. A další věc je tenhle ten Sidolux na zrcadla, takže pokud chcete něco takového a nechcete klasický a smradlavý ihron, tak zrovna tenhle ten Sidolux je fajn. A věc, která je super ještě, co by to mělo dělat, že pokud tím budete to sklo jasně myt, tak by mělo zabraňovat tomu, aby se hodně zamlžovalo.
Až takhle to vyzkoušený nemám, ale já jsem tím čistila tady zrcadlo a podobně, protože po tom stěhování dostalo pěkně zabrat. Ale šlo to tím velice hezky, takže opravdu, a pokud scháníte i něco na zrcadla a tak, tak Sidolux má i tohle. Tak a samozřejmě se přesunu i k klasickému Sidoluxu, který všichni dobře známe, protože se nám blíží Vánoce, tak já tady mám ještě ten vánoční Sidolux, který voní naprosto nádherně po skořici a koření, takže to je taková klasika. Podle mě asi úplně obecně nejoblíbenější Sidolux je ten klasický, což je marselský mídlo, který voní opravdu velice hezky a je to taková univerzální věc na čištění. Já musím teda říct, že hlavně my, když jsme se teďka stěhovali, tak se používal ten Sidolux na všecko možné, na čištění tady takových jako kamenných zdí, na podlahu, na dveře, prostě na cokoliv a vonilo to velice hezky. Kluci se smáli, že měli pocit, že jsme tady čistili nějakou aviváží, takže opravdu je to intenzivní vůně a záleží na tom samozřejmě, kolik si toho dáte. Já jsem tím teda i mila auto, já jsem úplně expert. No ale já tady mám ještě další věc, to je Sherry Sherry Lady, což naprosto úžasně třešňově voní. Tohle je jedna z mých nejoblíbenějších jako vůní, takže tato Sherry Lady taky. Dál tady mám tuhletu japonskou třešeň, kterou mám taky velice oblíbenou, je to krásná vůně, je taková ta růžová tekutina. Auto jsem si měla tady tímhletím levandilovým Sidoluxem, tady taky velice intenzivně voní. A mám tady i úžasný Tropical Dream, já jsem si totiž u kluku koupila takovou special edici, kde oni měli vlastně pět top Sidoluxů, plus jeden, myslím. Čtyři. Top 4 Sidoluxy plus jeden za nějakou extra special dobrou cenu. Takže jsem si říkala, že určitě nějaký se do zásoby hodí. A věc, která mi tady chybí, teda ještě hroznový víno Sidolux, který mám taky velice ráda, který je svěží. A jak říkám, ten Sidolux je naprosto super na jakýkoliv čištění. Jediný, co to nepijte, i když ono to tak hezky voní, že by to k tomu lákalo. Tak a přesouváme se na praní a co se týče praní, tak u nás jedou v aviváži ve velkým. Samozřejmě nesmím opomenout Softlan kokosový. Já miluji kokosové věci, takže to na ten u mě vede. Samozřejmě my jsme měli ještě malinový a taky nějaký tropickou verzi, jestli se nepletu, ty voněly taky božsky, takže určitě ty můžu doporučit. Další aviváže, který používáme, tak jsou Perlux. Ty inspirovaný parfémama, zlatý, stříbrný a černý. Ty u nás taky jedou, takže ty vždycky kupujeme a postupně vždycky to vyměňujeme. A jeden čas tenhle, druhý čas tady ten, takže máme vždycky taky nějaký do zásoby. No a věc, na kterou jsem zatížená hlavně já, je prací gel, protože já nemůžu každý prací gel, co se jako vyskytne, protože jak si se mnou to cítila. A jeden čas dokonce jsme si dělali i domácí jako prací gel, nebo tyhle ty záležitosti, protože jsem to prostě nesnesla a ty umělý. Tak věc, která mě ale naprosto vyhovuje vždycky a pravidelně, je starý dobrý jelen. Samozřejmě ono to už tak nesmrdí jako dřív, ale je to naprosto skvělá věc právě pro ty z vás, si myslím, co jste náchylný na nějaký tyhle ty jako umělý věci v praní. Ten jelen je naprosto skvělý na tady to. My ho vždycky kupujeme taky u kluku a sežene toho prostě už kdekoliv. Pokud jste někde ve městě, kde jako fungují takový ty umývárny a tyhle ty záležitosti, tak třeba u nás taky se snad ten jelen dá jakoby nechat i dočipovat. Že si nemusíte kupovat ten plastový obal znova, ale dojdete si s tím a prostě si dolejete jenom to potřebné množství. Tohle je 2,7 litru, tady píše, že by to mělo být na 60 pracích dávek a je to prostě univerzální, prostě prací gel a já toho jelena kupuju po každý. Tak, tohle to jsou moje takové největší tipy od kluků z drogerie SD, co my kupujeme, co používáme, co jsou osvědčený, co prostě u nás už jsou na denním pořádku. Určitě mi když tak do komentářů dejte vědět vy, jestli něco z těch věcí používáte, jestli u kluků třeba si objednáváte nějaké věci do domácnosti nebo i nějaké jiné záležitosti, protože oni tam mají třeba i jako potraviny a takovéhle věci. To je věc, kterou jména kupujeme ještě i pro Týnu, protože ona miluje gumový bombóny. Tak vždycky pravidelně tam berem velký balení, snad kilový, gumových hadů, který jsou fakt super. A teďka jsme jí snad brali nějaký žížaly, protože hadi byly vyprodaný. Takže to je taky věc, kterou tam bereme vždycky pravidelně k tomu. Takže mi určitě dejte vědět, jak jste na tom s nákupama u kluku vy. Já jsem teda velice spokojená a jsem pravidelný odběratel tělen těch domácích věcí a prostředků a tělen těch záležitostí. Takže vím, co říkám. Další věc, kterou tam bereme často, jsou i bločky do záchodu.
nebo i toaleťák, když jsme líní ho kupovat a necháme si ho prostě jako takhle dovíst v krabici a podobně. Papírové utěrky a nebo i vlhčený ubrousky, to je další věc. Vlhčený ubrousky taky kupujeme často. Největší oblibu tam máme v takových citronových, anebo jsem měla i melounový a ty mě teda vonily neskutečně, mám tady ještě nějaký zbytek. Takže těch věcí jako hodně. Člověk si tomu musí prostě sednout a všechno to projít a zjistit si nějaký typy, rady a podobně od těch z nás, co vám jsou schopný říct, který ty věci jsou úplně nejlepší. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli určitě like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my se brzo uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!